Nem se podívá na virální TikTok jídla. Skoro kolik toho Tadáš pojebe dneska při vaření. Máme tady například strašně jednoduchý skořicový rolky, chipsy, které jsou jenom z jedné ingredience, kterou je sýr, matcha máslo, energetické kuličky neboli energy balls a domácí bubble tea. Začínáme těma skořicovýma rolkama. Koukejte, jak to strašně hezky vypadá. Těsto na ně se skládá jenom z řeckého jogurtu a mouky. Oni používají jakoby samo nabobtnávající mouku, což pro nás je mouka s pečícím práškem. Dáte tam máslo, hnědej cukr, skořici, zamícháte, to natřete. Potom to dáte na 15 minut na 160 stupňů do trouby, kterou se už předehřívám. A polijete polevou, která je jenom z moučkovýho cukru a mlíka. BTV připomínám, že neumím vařit, tady to video je pouze, abych to vyzkoušel, jak pro sebe, tak pro vás, abyste viděli, jestli to bude ve skutečnosti dobrý. Takže to není žádná profesionální vařící show. Mě prostě ten samotný bílý jogurt řecký nikdy moc nechutnal. Tak a potom použili 150 gramů té mouky. To by mělo fungovat i jakoby takový tý odměrce, že jo, protože to je jakoby na mililitry, ale mililitry jsou i jako gramy, ne? Jakože s vodou to tak je. 100 ml je 100 gramů, ale nevím, jestli dobrý. Musím to prostě od oka, porovnám to s tím, kolik tam je toho jogurtu. Takže to smíchám a teďka tam dám ten kypřící prášek. To mě třeba jakoby totálně překvapilo, že prostě to těsto je jenom ze dvou věcí, což je ale jakoby dobře, protože já nechci dělat nic složitýho. Proč to těsto vůbec netěstuje? Je tam málo toho kypřícího prášku? Víte, co nechápu? Jak lidi vymysleli recepty? Prostě tu si řekli, smícháme vajíčko, mouku, cukr, olej a vznikne dort. Po asi 20 minutách to těsto vypadá takhle. Je takový dost lepivý, ale nevím, já se to nevyznám, snad je to v pohodě. Je mi hrozně vtipný, jak na TikToku všechno vypadá, jakože to bude strašně rychlý jednoduchý, protože ona tamto těsto reálně připraví během jedné vteřiny. A nedojde vám nikdy, jak dlouho to bude v realitě trvat. Teďka si tady teda takhle rozendá mouku, ale vlastně ještě předtím musím udělat polevu, nebo mám to nejdřív rozvál. Protože žijeme v simulaci, Jakube. Já to nejdřív rozválím tady, no snad. Teď jsem zjistil, že jak jsem to válel, se mi z nějakého důvodu vyprala druhá kamera na mobilu. Za to se omlouvám, že jste neviděli, jak to profesionálně válím. A teďka jdeme na tu polevu. To je strašně jednoduchá, potřebujete na ní jenom 30 gramů másla, 3 lžičky hnědýho cukru a 1 lžičku z kořice, takže já si do tady z toho dám. A to stávaj si, tohle není toxic kanál. Teďka do mikrovlnky máslo. OK, dám tam asi jednu lžíci toho hnědýho cukru a prostě trochu skořice. Sedím, že tam ty skořice je tak málo. Mňám, skořice prostě úplně řve Vánoce a podzim. A teďka to prostě máte zamíchat, dokud toho nebude jedna poleva, což podle mě bude tak za 3 vteřiny. Schválně, jak to chutná. Tu skořici tam skoro necítím, to co? Já ji přidám. Snad to bude stačit, ale je to úplně stejně jako toho měli oni. Proč toho teďka měli oni mnohem víc, když jsem se na to koukal, ale přitom jsem dával stejný rozměry jako oni. Tohle nikdo neviděl. Já vezmu trošičku agávového syrupu, aby to bylo tekutý. Normálně se snažím od těch receptů neodbíhat, ale teďka nevím, jak jako jinak to mám udělat, protože zase by tam bylo moc toho másla jinak. Teďka to prostě jenom zaruluju a potom oni odkrojej ty konce. Koukejte, co jsem odkrojil. Tak. Já mám chuť si s tím hrát. Co když tím takhle vytřu tu misku? Máte. Já jsem nechutnej, co to tady dělá. Já jsem tím vytřel misku a dám to tam takhle. Takhle to vevnitř vypadá, takže to teďka dáme na plech. 15 minut, 160 stupňů Celsia. Já to tady trošičku poklidím a vrhneme se na tu bílou horní polevu. Ta poleva je úplně ultra jednoduchá a buď ti vždycky lidi dělají jenom úplně jako mlíko s cukrem, nebo ji dělají vanilkovou, nebo ji dělají citronovou. Já jsem chtěl dělat citronovou, protože úplně totálně miluju takovou tu citronovou prostě polevu, ale citron neměli. V Tesku neměli citron, ani jeden. Já jsem potom měl období, kdy mi moučkový cukr úplně jako strašně chutal a prostě jsem ho jedl. Tak nemohl být v obchodu ani jeden citron, kurva, what the fuck. V lžičkách. Podle mě jsem to udělal třeba dvakrát za život, ale prostě mi to strašně chutnalo. To je takový prostě jiný cukr. I když to je to stejný akorát namletý, nebo aspoň myslím, ona teda používá 4 lžičky mlíka na 6 lžiček toho cukru. Já dám asi hodně mlíka. Jo, aha, jsou lžíce a lžičky. Já mám chuť tohle celý sníst, to je úplně. Už to je. Takhle dopadla ta příšera. Au, karma. Já se teďka předám do tajicné misky a potom to zaliju tou polevou. Vejdou tam jenom 4, ale to vůbec nevadí. Je to furt hrozně moc tekutý. To je asi už jedno. Mňám, to bude nejlepší. OK, jdem to vyzkoušet. No, docela zajímavá polevá, takzvaně.
Na Essence. Wow, je tak dobrý. Je to dost sladký. Opravdu nechápu, jak to může být tak malá ingredience. To je tak dobrý. A trvalo to tak kolik? Půl hodiny maximálně? Já musím tu jednu dojíst. A ta poleva je výborná. Ještě vyzkouším tady tu malou příšeru. To chutná úplně stejně jako tam ty rolky. Akorát ty jsou prostě hezčí. A tady ten recept je určitě tady až approved. A dávám mu 9,5 bodů z 10. Náš další recept bude matcha máslo. Ano, prostě to je máslo. Smíchaný s matcha. Oni teda prostě vezmou nějaký talířek nebo mističku. Retro, přijď na stream rychle. Proč? Je tady něco, co by tě mohlo zajímat. Dělej. Daj do toho kus másla, použili teda strašně moc. Nechápu, jak to měli tak strašně. A ne, Retro Tadáš, fanboy, fakt. On mě říká, že si dělá maču podle Tadáše, kvůli tomu, že jsem se koukal na něj na streamu, jak to dělá. No joke. Moc hnedka měkký, protože moje máslo je teda totálně tvrdý. Já nedám takhle 10 vteřin do mikrovlnky, abych to trošičku urychlil. Je to o hodně, ale fakt hodně tmavší, než to bylo na tamtom videu. Nevypadá to teda jako úplně nějak nádherně, ale jdem to zkusit. Fuj. To je strašně hnusný. Chutná to fakt, jako kdybyste jedli ten samotný matcha prášek, což je strašně hořký. Zkusím tam dát na jednu mini čas. Ale on je kripl v retro, na tom TikToku to vypadá dobře. A troši lililičku agávovýho syrupu, aby to jako osladilo, že jo, tu matchu. Osazený je to určitě lepší, stejně to není dobrý, nikdy si to nedám. Tady to určitě nedoporučuju tomuhle receptu. Dávám 3 body z 10. Vemte si, že jste toast a čekáte, až vás někdo sní. A pak, co se stane, je, že na vás někdo namaže čaj a vyhodí. Ještě chvilku zůstaneme u takových těch strašně jednoduchých receptů, protože teďka jdeme na domácí bubble tea, což spočívá prostě v tom, že si vezmete gumový medvídky, rozstavíte je, dáte je do ledničky asi na 5 hodin a pak je vyndáte, zalijete mlíkem a máte z toho bubble tea. Teďka vám tady dávám prostřih na to, jak jsem před asi 6 nebo 7 hodinama šel ty medvídky připravit. Je tady ale jeden problém, a to ten, že jediný bonbony, který já mám, jsou tady ty Sour Patch Kids, takový ty prostě kyselý americký sladkosti. Já tam asi dám no jako jenom třeba dvě barvy, aby ta barva potom nebyla hnusná hnědá, tak tam dám třeba jenom červený a oranžový. Ty jsou stejně nejhorší. Oni jsou úplně totálně v tom kyselým prášku. Mám je tady. Jdu to zalejit horkou vodou. Už se rozpouštěj. Strašně chemicky to voní, ale furt jsou v kusech, furt nejsou totálně rozpuštěný. Už je to zalitý asi 5 minut. A mě to bude chutnat jak hovno, ne kurva, když tam dá kyselý. Furt se jakoby nerozpustili ty bonbony, nevím jak to jde vidět. Ale když tady to samotný ochutnám, jako tu vodu z toho, tak je to strašně kyselý, ale zároveň sladký. Jelikož to furt nějak není úplně rozpuštěný, ale ty bonbony jsou strašně měkký, tak tady mám tady tu úžasnou. Fuj. Tak. Počkej, já nedám tam náhodou moc málo horkou vodu. Protože jakoby když dáš vodu na 100 stupňů, tak bys ji úplně neměl dávat do skleničky, ne? Takže to tím zkusím jakoby rozdrtit, aby tam prostě nebyly ty velkousky. OK, to asi docela fungovalo. Jo, to dám. Vlastně ještě ne, teďka to je horký, takže to do ledničky nemůže. Chvilku počkám, než to vychladne a potom to dám do ledničky na asi 5 hodin. No, teďka se jdeme tedy podívat na to, jak vypadají. Musel jsem je dát do mrazáku, protože asi po 5 hodinách v ledničce to byla pořád tekutina. A vypadá to takhle, už to teda tuhý je, je to tak, jako to mě... Počkej. Co? No, teďka se jdeme tedy podívat na to, jak vypadají. Musel jsem je dát do mrazáku, protože asi po 5 hodinách v ledničce to byla pořád tekutina. A vypadá to takhle? Už to má být tekutina, ne? Teda tuhý je, je to tak, jako to měli oni na videích, no tak to jdeme vyzkoušet. Pouští to na mě nějakou barvou přes to mlíko. Ježiš, tady něco vyplavalo. Tohle se bojím, že bude totální fail. To bylo chutnat jenom samotný jakoby to mlíko. Jakože není to vyloženě něco hnusného, ale je to prostě gumový medvídek s mlíkem. Ještě zkusím ty kuličky. Ještě vlastně. Podle mě to tam měl dát, ale že to mělo být normálně jako tekutina, ne? Že to jako smícháš s tím mlíkem. Že takhle máš prostě mlíko, ale s trochu ochuceným ledem. Tohle. Sladká zvržená voda. Kdo by tady to pil? Vypadá to možná docela hezky, ale je to blbost, je to strašně sladký. Tady k tomu dávám 5 bodů z 10. Jdeme na další recept, který spočívá v tom, že vezmete plátkový sýr, nakrájíte ho, dáte na nějaký koření a potom to dáte do trouby. A co u tady z toho nechápu je, jakože ten sýr se jakoby nerozpustí, ale stvrdne. To mi prostě nejde do hlavy. Mám tady teda jenom 2 sýry a jeden je nějaký Gouda Marble a druhý je Mazdamer, prostě takový obyčejný. Takže zkusím půlku a půlku. Tady by zase chvilku nenatáčela druhá kamera, takže neuvidíte, jak to krájím. Sorry. Hey man, talk, try, see, I'm on top,
Because imagine I died, there's so much things I ain't done here. Já z nějakého důvodu umím celo... Okay, co poslouchá? Much things I ain't done here. Kissing Strangers. Já z nějakého důvodu umím celou. Díky mi náš čas na tady v té písni. No, samozřejmě. Kamále, to je pravda, jak to, že v té troubě ten sýr neroztaje, nebo jakoby chápeš, ale takhle se jako zapeče a stvrdne. Určitě pepř, asi ne sůl. A třeba medvědí grill, já fakt nevím, jakože neumím vybírat koření. Co třeba pečené brambory? Proč mi přijde, že i každá jedna částička prostě toho koření spadne kamkoliv jinam a ne na ty kousky síry. Já to prostě tam také dávám. No právě že ne, piško to. Čau kubejko se, čau skipy. Ono to spadne všude, ale ne na ten sýr. Každopádně, mám to hotový, prostě vypadá takhle. Fakt tomu nevěřím, když jakože všem to vychází, takže asi to musí fungovat. Já jsem se nedal předržívat troubu, ach jo, to teďka teda udělám, pak to tam dám a pak se vám ozvu, abych vás nezdržoval troubou. Ještě než se to dodělá v té troubě, tak začneme další recept, kterým jsou energy balls, no prostě jako energický kuličky. A tohle se mi zdrží... Já nechápu, jak se to vždycky pine na ta nějaká zpráva. Nebo jak se to povede. Já jsem zjistil, že se to udělá tak, že musíš napsat lomeno pin a tu svoji zprávu. Ale jak se to dokáže pinout takhle z chatu. Asi úplně nejvíc ze všech, jelikož tam prostě dáte vločky a potom v podstatě jakoukoliv věc, kterou máte doma, lidi tam dávají čokoládu, takovýhle ty čokoládový kousíčky, nutelu. Tohle pro mě nebude dobrý ani koko, to bude strašně suchý. Purákový máslo, chia semínka, fakt jakože všechno možný. No a jelikož já tady mám protein a mám ho ve třech různých příchutí, tak jsem se rozhodl, že to udělám podle toho. Budu mít teda jahodu, čokoládu a cookies and cream, prostě jako cookies se smetanou. No a potom tady právě mám nutelu, ty čokoládové kousíčky, chia semínka, ty půjdou třeba do toho jahodového. Ale úplně nejprve si uděláme takový ten základ, který teda bude z těch vloček. Potom asi agavovýho syrupu, protože lidi používají med, ale já se prostě bojím, že ten med bude moc jakoby silný. Co se mi na tom líbí hodně je to, že to vlastně nepečete nebo něco takového, protože to můžete rovnou jíst a potom to necháte v mrazáku nebo v ledničce. Lidi to potom jedí na svačinu, k snídani nebo jenom prostě jako takovou kuličku energie, když chtějí něco rychlého sníst. Použiju asi tolikle vloček. Já fakt netuším, to je ta nevýhoda na tom, že to každý dělá jinak, je, že prostě já reálně nevím vůbec čehokolik, ale tak snad to nějak vyjde. Už se udělali ty sírový tyčinky. OMG, oni jsou fakt tvrdý. OK, takhle vypadá úplně stejný jako na tom videu. Tady to je ten klasický sýr. To je prostě dobrý. A tady to je ta gouda. Wow. Že se furt něčemu divím, ale mě prostě strašně zaráží, že to je jenom upečený prostě plátkový sýr. Tohle jsou prostě teďka strašně dobrý chipsy, který ani asi nejsou tak moc nezdravý. Ano, jakože není to určitě zdravý a určitě to není jakože super, jsem rád, že to jíš. Ale pokud jste chipsy, tak teď jste jako asi jedna z nejlepších alternativ. A hlavně si to uděláte doma za pár minut. Teď to dostává 8,5 bolů z 10. Takže my pokračujeme, dávám úplně teda kapičku mlíka a já si vezmu teďka tři misky, čokoláda, cookies and cream, jahoda. A potom aspoň budete vyvědět, jaký bude fungovat nejlíp. A jestli ta Nutella je potřeba. Protein. Už jsem teda vzdal to, že... Rasenko, můžeš mě říct, jak můžeš vědět, jestli mi čísla klesají nebo ne, kdy si dal teď follow. Máš účet založený v srpnu. To bude aspoň trošičku zdravý. Prostě tam dám i ty čokoládový kousky, i ty Nutellu. No tybo, já jsem si tím myslel, že protein... První hra, první den, get the fuck! Co? Jakože protein je... Dělím někdy cooking stream. Na to by se musel dělat donate go. Protože bych podpálil půlku kuchyně. Bílkovina a jakože bílkovina je jedna ze základních příživin, takže je to dobrý i pro lidi, co prostě jako necvičej. Mně to asi funguje. Prostě už tady mám takovou lepivou směs. Tady už teda můžete vidět, jak dělám tu verzi s cookies and cream, bílkovinou, kokosem a nakonec i medem. A potom tu třetí, která je teda jahodová bílkovina a chia semínka. Ta se mi povedla asi nejvíc, jelikož tam je nejmín toho agavového syrupu a zároveň to je nejlepší konzistence. No a jelikož to má být ideálně přes noc,
v ledničce, tak jsem to tam dal a druhý den ráno jsem to ochutnal. Mám tady ty Energy Balls, byly ráno, v ledničce teda přes noc, uvidíme, jaký jsou. Možná jsem je udělal trošičku větší, než měly být, ale tak uvidíme. Začneme třeba tou kokosovou, jak to bylo, jakože cookies and cream. Ta konzistence je tvrdá, ale jakoby zároveň měkká. Jakože dá se to držet a nejste u toho upadlaný, ale je to jakože prostě měkký. Yeah. To je strašně super. Docela sladký. Teďka zkusím teda čokoládu. Mm-hmm. To chutná jako takový ten čokoládovej brownie dort, tak je takový strašně jakoby hutnej, že to je strašně sytý. A teďka ještě tu jahodu. Ta chutná asi nejlíp, protože je nejméně sladká. 8,5 bodů z 10. Tak jo, a my se uvidíme u mého příštího videa nebo nějakého jiného, co na kanále už právě teďka mám. Tak jo, zatím čau.